Takže Petře, dnes fantastické utkání se Spartou, otočili jste nepříznivý vývoj, jak se tě zápas hodnotí? No tak samozřejmě po zápase už kladně, protože jsme získali 3 body a vyhráli jsme. Samozřejmě, že tam taky bylo i, že jsme udělali spoustu chyb asi a ten vývoj hlavně v té třetí třetině za stavu 2-4 nebyl moc příznivý pro nás, takže jsme rádi, že se nám to podařilo otočit a samozřejmě to mi mluví o nějakým tom charakteru našeho manšaftu, že jsme se nevzdali a bojovali jsme až do poslední minuty a to se nám vyplatilo. Čemu to přisuzuješ, že jste v závěrečných minutách tak převálcovali Spartu? No, prostě snažili jsme se za sebe dostat úplně všechno a už nebylo, dalo by se říct, na co čekat a ten vývoj nebyl pro nás velice růžový a bylo potřeba prostě to zkusit a být víc agresivní a pak už malinko hraješ i trošku vabank, že tam jdeš možná i do nějakých riskantnějších věcí, protože ten vývoj se nevyvíjí nebo pro náš prospěch, takže jsme rádi, že se nám to podařilo. I dnes jste si vyzkoušel dotahovat dvoubrankový náskok, znamená to, že už znáte recept a necháváte soupeře tak nějak uniknout? Tak to určitě ne a zase nebudeme, nejsme naivní, aby jsme si mysleli, že tohle to po každý se nám podaří, ale jsme rádi, jak říkám, mluví to o nějakém tom charakteru v momentální chvíli našeho manšaftu a jsme rádi, že i takovýhle těžký zápasy zvládáme, hlavně s takovým soupeřem, jako je Sparta. Ty dnes opět fantastický výkon, 1 gól, 3 asistence, proti Spartě se ti poslední utkání daří, kde jsi našel recept? Já recept nemám, ale prostě někdy to takhle vyjde, jsem samozřejmě za to rád a jsem rád, že jsem mohl nějakou mírou pomoct nám k tomu vítězství.